Jmenuji se Alois a příjmením Písařík. Žurnalistou jsem a bádám, kdo tu v kraji Pardubickém výjimečně působil. Tak se na to podíváme trochu blíže, podrobněji. Za vším hledej člověka, co nám život usnadnil. Tím, že prostě tvořil, hrdinou se pro nás stal. Však jak letěl čas, upad do zapomnění. Jen na nás zavzpomínat, připomenout, že tu byl. Teď se podíváme na Honzu Kašpara. Od malička v rodinném hotelu si pěkně žil. Miloval techniku, pak se ji rád vyučil. Byl z něho pan inženýr. V německé Mohuči absolvoval jeden semestr vyšší automobilové školy. A když něco pochytil, tak se vrátil do Čech. Ano, vědělo se, že byl pracovitý student, a tak po něm sáhli Laurin i ten Klement. Potkal tady bratrance, jmenoval se Evžen Čihák. Ale oba přišli na to, že auta jsou moc při zemi a chtěli rovnou lítat. A tak všeho nechali a do Pardubic spěchali. Proč? Aby svoje letadlo na to nebe dostali. Ale moc se jim to nedařilo. Však Kašpar už chtěl lítat. Ve Francii od Messie Blériota si koupil letadlo. A Čihák, ten jiným směrem vyrazil, ale o tom bude další díl. Teď přišla Kašparova chvíle, letěl dlouhé míle, a to z Pardubic až do Prahy. A kdypak, že to bylo? Přece 13. května toho roku 1911. Jo, to byly časy. Dneska už jen vzpomínám na ty naše hrdiny, jak dokázali riskovat a snít. A proč? No přece proto, abychom se měli líp. A co vy? Taky chcete překvapit? No tak to je moc dobře. A nejste v tom sami. Já vám totiž držím všechny čtyři palce.